Čus lidi, my vás vítáme s Lobstrem a s Dublem u Cubeboardu a já umírám, protože jde po mě undead, kurva. Kde seš? Venku! Pojď sem ke mně! Hází po mě skurvený boomerang a už jsem mrtvý. No, tady je nejhorší právě. Takže zabijeme bose, nebo se snažíme se zabít bose. Já stresky vezmu. Toman je kokot a má level 61. To jsme zabili bose, 11, to 12. Má hexy, vole, kurva. Ale hombre. Hej, počkej, kde jsi? What? Jo, to je tady v tom hradu vlastně. Předtím za Tomanem. Já taky právě. Werewolfe, pojď sem ke mně. Počkej, já vlastně můžu úplně k ním, ne? Dneska nám Double zařídil tu legendary lampu. Hele, už nám to napsalo. Co to je za bose tuto, ty vole? Tam není boss, to není boss, počkej. Počkej, nechoď se, to nalákaš úplně všechny. Ty jsi the ruler in the ruins of Kundara. Musíš postupně, počkej. Kundara. Tamhle jsou ty, tak já je nalákám. Jasně, já skočím k ním, ty vole. Co to bylo za past? Co to je za past? Tuto, to je ta past taková. Počkej, já potřebuji nalákat. Werewolf, to vidím poprvý, ty vole. Ten je hrozný. Ten furt prostě seká. Hej, čum, já jsem u nich. To je čurák. Počkej, mám kritik. Já ti řeknu, kolik mám kritik, jo. Werewolf, no to si děláš prdel. Máme tady takový bug, že když držíte očko, tak vám to přihodí úplně prostě všechnu. Mám. Meal power. To není mana. Mám. Já tomu beru jako mana. Nebo já nevím, co to je. Já nevím, co to je. Ale tak vypadá to jak mana, tak to prostě mana bude. Jde po tobě werewolf, jo? Takže my budeme koukat, jak umřeš. Když nechceš, aby jsme tam šli. Pomoc. Jdem mu pomoct? Ne. Jo, jdem, počkej. Nemusíte. Když nechcete mít XP, tak nemusíte. Chce mít XP, kurva. Jak se to... Ještě ne. Čím to jak svítí? Jak se to vždycky rozsvítí, ty vole. Tady někde bude boss. Po Wizardovi chodíte jako první. Wizard je zmrt. Je lukostřelec, ale ne. A? Ty vole, on tam je bugnutej, co tam děláš? Fuck this shit, já umřu. Special letek, prosím. Jsi si to všechno vzal, zmrdí. 87 kopr, lol. To už dává docela dost, jo, tady. A my sbírajte tady ty věci. Já nemám jídlo. Prostě zpět jíl koušnu, počkejte. Já nemám jídlo. What? Já potřebuji campfire, já potřebuji jídlo. Tak asi bez jim pobyl. Já se jdu kouknout ven, jestli tam není to. Píčo. Celek jak zmrt. Ještě si dám. Tady jestli něco není. Ty jsem dobrý debil. Nebo voda, nebo prostě ty červený ky... Hele, já si vlastně můžu dělat... Nemůžu, jak to? Jo, tak já potřebuji červené kytičky, abych si udělal to. To si děláš, prde, on se mi vyhnul. Kde to je, kurva? On se ti vyhnul, jo. Jo, on se mi vyhnul. Žádné červené kytky. Nemáte někdo kytky? Nemáte někdo kytky, že byste mi je hodili? Ne. Smrdí! Level up, what? To je čurák. What? Já tady zabiju biče. Já potřebuju to, já potřebuju jídlo. Nemám. Já potřebuju campfire aspoň, ty vole. Ne, kurva. Já ti můžu hodit ty pumpkiny. Pineapple, hele, můžu, nemůžu. Ty vole, co tady děláš, jo? Čau, Double. Ahoj. Mohl bys mi hodit cokoliv v kýdlu. Dej mi ty pumpkiny. Cokoliv v kýdlu. Ale to musíš zase campfire, kurva. No právě, no. Tady někde, ale. Já tu něco mám a tady prostě není campfire, já ho nemůžu najít. Tady někde byl, myslím, že když jsme šli. Já jsem ho taky viděl, ale prostě nevím, kde je, kurva. Kde jste se spawnuli? Tady je, amo. Jo? Sorry guys. Ale voda, jděte do hajzlu. Vůbec. Sorry. Defeat the ruler in the ruins of Kundara. Teč. Kde je ten campfire? Tady u mě. Nahoře? Tady u mě. No já jdu k tobě teď, vole. Snažím se tam dostat. Je, tady je, jo. Dobré, je u tebe žralok, pičo. To je můj žralok. Tak já ti hodím papky, hodím těch 30. Já mám hodně toho. Já jsem chtěl nahrávat jako tuhle hru, protože jsem chtěl být jako ten víc zkušenější, ale jak jsem přisral Double, tak už vůbec nechci nahrávat nic. Ne asi. Double je cíkan, to je hrozně. Tak si udělám trošku toho. Si udělám polívku, ať mám hodně jídla.
No ono, oni jsou nejlepší heal potiony, protože prostě ty ti vylečí hned. A hlavně můžeš ještě zaběhu. No že právě no, to je ono. Jak to za tebou elfové? Kokotí posraný. Já jí nám dal damage 320, cože? No? To jsem z toho poprvý, kurva. To víš, já nemám flašky. Počkej, ne. Už mám... Ne. Já jich mám ještě 11 asi. Já se nemůžu vyjebat. Dej mi aspoň tři, prosím tě. Kde jsi? V radě. Jdu ven. Okej, počkej, už jdu. Tutut. Tady, buď tady na začátku v radě, no. Ahoj, Jolando. Tutut. Jak... Kde jsou flašky? Jak vyhodím tři jenom? Musíš jít jednu, pak zase jednu a pak zase jednu. A jak? Jakým tlačítkem? Normálně levým. Jo, takhle. Já si tady sebru bomby? Já jsem si tady sebral bomby, mezi tím tady jsou... Tam jsou undeadi, no. Už mě viděli! Nechci tě, díky. Díky, Adame, díky! Můj zoč! Já jsem chcípl. Já taky. Hej, nevím, jestli tohle bose doděláme teda. Fakt. Jo. Jo? Již protože jsme... Já si tady očeknu jeskyni aspoň. Již protože proč, tady double. No. Já si. Jo no. Je cigán. Ale jeskyni. Ne! Jako... Jo! Ty jsi smrt! Cože? Ty jsi smrt. Taková iluminace úplně ne. Krty! Au! Mě teď nějak dropuje peska divně, mám 40, vždycky mi to klesne hned a zase hned nahoru, ale úplně v rychlosti, to je úplně zmrdovina, ale už to jede v pohodě. Tak, tve mě tu fouká větrák, jsem si to neuvědomil, kurva. Tak co teď teda? Se napiju. Ty mámo. Jdeme, koukej, jdeme. Tut. What? Co to kurva bylo? Jdem teda? Počkejte na mě. Jdeme. Zabili jste nebo ne? Tady ty? Co? Zabili jsi tady ty? Ne. Tak počkej, já si dám steal. Tak jdem na ně. Okay, ale jsou lagy docela, ty vole. Že jo, já teď mám taky docela, ty vole. Jej! Když půjdeme všichni, jak to dáme? Jo. Ano. Počkej, já mám nějaký nový armor. To je čudák. A pro ranger, fakt. Tak to můžeš dát, vlastně. Vlastně jo, můžeš. Fakt. Jdem? Kdyby si se spolnul s tou druhou klasou. Jo, jdem. Počkej, ne. Hlavně, bacha, koukejte za zeď, ať nevyplašíte úplně milion těch 20 debilů. Tak to mě vždycky nasere úplně. Počkej, tady jsou. Fuck. Fuck. Ty jsou dva jenom. Ale ten pravej, tak. Do toho pravýho. Jaký cikání. Fuck. Ale ten hituje taky, hele. Aha, a já jsem mrtvý. Já taky umřu. Jsem mrtvý. Kde je? Ježíš, tamhle. Ty jsi jaký umřel? Jo. Ale double. Ne. Ten teprve umírá. Už běžím doublíků. No jsem v pohodě. Držu. No, my prostě běžíme tě zachránit, kurva. Jsi v pohodě, to nás nezajímá vůbec. Já tam ženu, tak nech to. Kokot, no. Tady další Werewolf. Ved mě. Werewolf? To jdi do... Werewolf? Werewolf? Cože? To už je kurev. Cože? Žiž mě hitla past. Ty vole, tady jich je jako svině. Ne, no. Počkej, nechoďte se. Já jestli ale zabijem tohle bossy, tak máme docela... Achievement, vole. Dobré, počkejte. Zdrhej, kam. To si děláš, prdel. Double běž na druhou stranu, kurva, nelákej ke mně. Au. Já přemýšlím, že bych na ně šel, ale ty by mě rozdrtili během jedné rány, vole. Jo no. Já tak pomalinku projdu vzadu, Tak díky. What the fuck? A tady jsou... To si děláš, prdě, tady vzadu jich je dalších pět, vole. Onion Link! Proč po nich nejdete? Že nevíme, že chceš pomoct. Tak vidíte hápečka, ne vole? Hlavně já tady lovím cibule, jakže mě nech. Ty dávají docela dost, kolik mám peněz? 43 silvers, cože? To víš? Ty dávají jedny silvery? No právě no. Já mám 31. Ale další. Ty vole dva, dokonce. Počkej. Jdem dál. Čumak džu. To je čurák. Jdem. Zasni, já musím stýl. Aj píču, ty vole. Fuck this shit! Já umřu! Tope, já ne, umřu. Ne, já umřu, kamo, já mám 45 životů a běží za mnou.
Neběží, já jsem mi zase navákal k sobě. Tak já se tady napopkám. Tak to je vřítí hra tuto. Tak jako teďka mi tady sundali 4 Spike Creatures. Prostě hoši, jestli jste zvyklí na Minecraft, tak tohle ani nestahujte. Asi. Tady chcípnete hned, tu to je hardcore hra jak zmrt. Tady vás sundá, tady vás prostě VXP i zasraná kachna. Veverka, gámo. Ty vole, mrtka. Veverka je mrtka. Zasraný kuřata jsou tady těžší. S prvním levelem, s prvním levelem, já jsem ji získal. I když už tebe nejsem. Já si do něj zautočil asi, no. S prvním levelem nezabijete ani prostě kachnu. Nebo ani rybu možná. Jo. Hele, dobré. Mám silver more. To si se vrátil. Kolik mám? 45 lol, dobré. Tak, tady nic není. Ty už jsi zabil werewolfa? Hm? To je čurá. To je kokot. Ale to, jo, tam dole, když jdeš, tak tam jich je dalších 5, jo. To mám, no. Počkej, stůj. Tady jich je dalších 5. Ty piču. Právě, no. Ne, já se to netrefil, tak počkejte, chupu, až mi době spěl. Já už mám bomby, kurva, pičo. Já se napiju Mountain Dew. Já ti dám ještě šarinu a někde pivo. Já už mám malou poušu, já cože mi dáš? Používám. Ale ty jsi kokot. Cože mi dáš? Já už jdou po mně, kdy. Ty jsi píča. Proč si do toho hradu nemůžu dostat doma ani zvenčí? What? Jakože zvenčí, jakože ne. Můžeš, protože to je... To nejde zbobrat. Je! Hej, počkej, dám ti něco. Nějaká zbraň to byla úplně obrovská. Co to kurva, ukaž to, počkej. Jsem se šeskala. To je na mě, ale? Jo, ooo, tak to si kámo vytuň, to si nechám. To si nechám. Ale, než budeš mít 76, je to mě ještě, já si počkám, ale prostě to chci. To dávat budeš, dimič. Budeš muset mít 63 asi. To ne, za stolik. Já mám teprve 76, víš? Když už mám 36 power. Jo, ale od 50 nebo od 40 to nejde postupně. Ne? Ne, to jde pak náhodně, buď nic, buď jedna, no, nebo dva, víš? Buď nic. No tak to je v piči. Nevadí, nevadí, počkám si. Fakt, tam jsou to je piča. No, netrafím. Ty krávo. No, ale jsou tam tak dva vizardi. No! Musíš za roh, a mi pak za to dojdou. Sekáte se, hoši. Sekáš se, vole. Kdo? Taky lagy. Fuck. Kdo se seká? Padá internet. Kokoti. Dobrý hey. Lagy. To je ono. Já se chtěl, dostal se tu brutální do hlavy, do uší zvuky, je tam bouchnu. Nic jak ty chcípni, ty mrtko. Spadl ti internet. Už ne. Ale jo. A Demo, to spadlo? Jo no, teď jsou ale docela lagy. Ale tak... Hoši, mysleli jsme si, že dáme boss battle, ale s mým internetem hore dáme. Dáme, ale chci to padat. Půjde, no ono to je kvůli tomu natáčení. To prostě internet. Jebe. Jo, to jebe kvůli tomu, že to bere CPUčko a pak ta hra se mrdá a pak padá server. Tak určitě. Je to tím. Mě to takhle dělá i Half-Life Cup všude prostě. Double už nemůže z toho. No. Skype vypad, ale Doublovi to padlo. No, teďka to padlo jenom Doublovi, no. What the fuck? Teďka to spadlo jenom tobě. Teď to padlo tobě. Jo? Jo. Takže to možná padalo tobě, ne mě, vole. No tobě. No, no jako padalo to všem, protože no. To padalo tobě, vole. Já hostuju? Jo. Fakt? Teďka už ne. No teď už ne, no. Pete, pojď sem. Tyve, ty nezabijem, kámo, vole. Si zase nevěř, Double, vole. Ty vole, nemám healy. Fuck the system. Jste vykopit. Tak jo, jeden je mrtvej. Betlujem, vole, tady. Tamhle. Ten je taky mrtvej. Ty vole, teď jsem po něm skočil, vole. Ale dík za silver. Oh shit. Boss? Co to je za zmrda? Počkej, já... Co to je za zmrda? Počkej, já jdu k němu zasni. Co to je za zmrda? Nějaký krokard. Undead, to si ti to dělá. Ne, ten je na dálku. Co si děláš? Ten hituje na dálku? Jop. Tak jsme v píči. Jo, je to wizard. No tak to je... Wizard boss, hm? Super moc. Ten pryč. To nedá, hej, ale dosahuješ jak zmrt. Tak to není taky to varior.
ale hituješ ho jak svině. Tak je to Warrior a Bacha, ne, tak je to Wizard, ale... Je to všechno, je to všechno. Jo. Já se taky budu točit, zmrde. Tak to v tom případě je to Mage, ne? Točím se, zmrde. Tak to nemá cenu, to nemá cenu, ale. Točím se, zmrde. Dead, vole. Tak... Snažili jsme se zabít bose, ale to je natolik hardcore, že jsme dali jenom klasickýho insekta, ty vole. Ježiši, tak počkej, já vylákám ven. No to by bylo nejlepší, kdyby to vylákal ven. Kdyby ten pet po něm nešel. Já tohle video asi ani nezestříhám, já tam hodím celý. Aaaa, kurva. Si myslím, nechci. Pojď, drhej, pojď, dělej. Hej, já vědu na ten hrad, na ty věže. Kde napadnou, kurva. No mě si přilítnu pěkně. Pojďte za roh, schovej se za roh. Já letím na ty věže nahoru, když tam nahoru není cesta třeba. Pojď sem, pojď. A co? Pojď. Diva, jde ke mně. Hej, jako kde je vchod? Jo, tady. Jdeš k nám? Já už jdu dovnitř. On běží za mnou pé, ale, o, oh, dobré. Fuj. Jde už si už ho lakáš ven? Jo. A dostává dost. Jo. Já bych si ho dal úplně na pohodu. Kolik má healu? Pičo, proč hituje mě, když jsem mu nic neudělal? What? Po všech. A jak já jdu do něj. Asi hlnu. Tady v díře. Tíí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  když se točí, tak k němu nechoďte. To je nejhorší, no. K němu nechoďte, mrt. Protože to dělá i ork. Schovej se za zem. Tím jak běží? Ty kraj, jsem ani vlít. Mě heal, já zdrhám. Toho dáme. Vyť jo. Já si čekám na special. Hele, teď dám točeňáka. Bič! No taky ho dal. Taky ho dal, super. Dělejte, já si počkám. Taky dal točeňáka, moc jsem šťastný. Žuž, já to musím se vůbec. On žere, to je kokot. On se doplňuje? Ale doplňuje se málo naštěstí. Musíš to schodit, když se doplňuje. Musím ho stunnout, ale naštěstí no. Se doplňuje. Ty vole, už jsou tady reger... Ne, dělejte! No už je venku, dobrý. Venku. No už ho skoro máte ale venku, jak bude venku, jak je to v pohodě. Já jsem v píči, protože po mně jde někdo jiný. To po tobě jde undead, koukám. Ty vole, dostávám. Hele, jako já dám jeden special attack a on mě prostě zabije, kokot. Já se rád, když ti žiju. No to jsme, vole. Protože tak by jak zase mě plno... Máš life poušny aspoň, nebo něco? No dva... Co? Ty krávo. Ty zabil? Ne. Ne, on za chvilku chcípne sám. Počkej, já chci jak spí, kurva. A tak dělej, když jich jde po mně víc, to nejde. Já jsem pět půjč, vole. Tyve, nepoď se zase, vole. Tam honíš určitě u toho. Na těma, máš prostě mere, úplně, ne? Kostičky. Skoro jde po mně vyzádu. Kde jsi? Tři vyzádu. Kde jste vy, kokotí zase? Vevnitř. Vy jste se zase vrátili úplně. Jo. Počkej, už je beru. Už je mrtvej? Kde ty undeadi berou tolik síly, ty vole? To jsou mrtky. Zdraví, protože to jsou rangery. A právě, kde rangery berou tolik síly? Kolik má životu? Málo. Jo? Tak, pak. Dobrý, už ho vyvedu ven. Jo. Ten je v pohodě už. Tak ho. Já mu nic teď nedělám. Já na něj skočím, až můj special. No, on musí... Tyhle bacha, další zombie undead. Ne, on jde po mně. No, protože jsem se mu teďka ztratil. Přeláky ho. Já jdu na druhou stranu, on se točí, vole, teď. A teď kouzlí zas na mě, kokot. Ne. Já ho zkusím obejít, jo? Co to bylo? Lákám! Fuck! Ty vole, 140 životů bys bylo, ochu. Já! Pojďte! Nestřílej! Ty vole, to si děláš, prděl! Ty vole, co to bylo, ty vole? Ty se posral, vole, já se ani ne... Už mě ani najíst nenechaj, kokoť. Žiješ furt? Jo. Ty si healuješ, dobré. Ty debil, kde něj skočil. Ten má málo životu, ten je v pohodě už. Já si myslím, že už ho dáme. Tebe Marek je úplně někde. Nice. Nový level. Tak jsem musel zabít, no. Počkej, mám dva nový levely? Ty kra. Nice, 8 XPček, co pasi vytníme. Já mám to čistý armor!
Hele, já teď jsem zjistil, že tady můžu si vytunit... Ty modrý! Promiň, že? What? Čum, co mám za brnění? Teď jsem si všim, že jsem nepoužil ani jednou ten nový útok, co jsem si vytunil. Ani jednou. Já šprdel. Já nevím, co se mám vytunit. Asi hang gliding si dám teďkonc. Čum, pátý, co jsi mal za arbo? Na pátý level. Tak mi... Takej fakt... Cože? Tak mi armor. To je píša. Co z toho spadlo? Co? Dík. Lampa, vole. Něco... Nezbírej to furt. Musíte váška o 106. Zber. Jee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 e
Tak počkej, tak co tam mám? Ty král. Mák, Ranger. Hele, Ranger. Já toho taky můžu prát úplně kotel. Tyhle. Já taky, teď, vole. Hele, tak můžu vám říct, že ani jedno mi není užitečný. Protože všechno je na něco jiného. Dej, ale můžeš to prodat. No můžu, no, to zase budu mít prachu dost. Hele, tu ten! Ne, není silnější než můj. Takže hoši, porazili jsme Undead Bosse v Likugaru, nebo co to je za zmr... Ne, Kurdara. Takže s vámi se loučíme tedy pro dnešní dílek Cubeboardu. A určitě jich bude více. Tady s Markem a s Dublíkem. Ano. Takže my se s vámi loučíme a Marku, Double, čus. Čus.